Hutník představuje ideální lokalitu pro výstavbu rodinného domu a klidné bydlení ve Veselí nad Moravou. Vybírat můžete z parcel o velikosti od 700 do 1400 metrů čtverečních. Území leží v dostupné vzdálenosti do centra, v dosahu veškeré občanské vybavenosti. Město garantuje vybudování dopravní i technické infrastruktury a sadové úpravy veřejného prostranství. Prodej pozemků v lokalitě Hutník proběhne formou veřejné soutěže. První kolo se uskuteční již ve středu 3. listopadu 2021 od 15 hodin v obřadní síni městského úřadu. Více informací naleznete na webu www.pozemkyveselihutnik.cz.